Přihlásíme se na web kolegium muzikum ICCZ. Provedeme přihlášení, uživatelské jméno. Heslo. Tak, v případě, že se nám podařilo přihlásit, tak se objeví pod nadpisem přihlášení vítejte uživateli. Každý článek, který web obsahuje, má teď navíc tady nahoře ikonku. A tato ikonka tušky vlastně slouží k editaci. Když tušku stiskneme, objeví se editační okno, kde nahoře můžeme změnit název, nadpis toho článku a dále můžeme dělat v každém textu změny. Není potřeba prakticky měnit nikde nic jiného, pokud jsou změny hotové, stiskneme uložit. Tak, zase se to zavřelo. A změny by měly být v textu viditelné. Já jsem žádnou nedělala, takže žádnou změnu tady nemáme. Ale je třeba možné si tady doplnit 48. sezónu. To znamená, změníme v menu článek 48. sezóna. Přes tušku se dostaneme do editace. Něco přepíšeme za nic a stále nic. Můžeme změnit, udělat třeba tučné písmo, můžeme udělat čáru, můžeme dát číslovaný odstavec, něco a tak dále. Můžeme zarovnávat, nastřet, nakonec uložíme. Strašně dlouho to trvá, protože máme neplacený hosting, proto všechny ty funkce fungují problematicky. Tak, teď se článek uložil. Je vidět, že je tady 48. sezóna, tučně nic a stále nic. Pod tím podtrženo. Jednička, dvojka, trojka. Můžeme se odhlásit. Tak a po odhlášení tuštičky z každého článku zmizí. Už to vidíme zase jako každý jiný běžný čtenář webu. Články měnit nebudeme, takže budeme používat přihlášení pouze za situace, kdy budeme si dělat změny na webu.